Tak jsme konečně tady, nevěřím. Vinka, tatínek a deda. Tak já jsem ráda, že už jsme konečně na místě. Let byl teda náročný, ale bylo to ve finále v pohodě. Druhý let celý Patriček porospal, ten byl úplně za odměnu, ale v tom prvním spal fakt maximálně hodinu, ale musím říct, že byl strašně hodný. Tak tohle je náš první street food. Já jsem si dala pad thai a Paťa si dala na to, že to je street food, tak hodně dobrý. Večeře, jak ho hodnotíš? Dobře, 10 z 10, tady půjdeme zítra. Tak krásné dobré ráno, máme za sebou první noc. Já jsem se vyspala teda skvěle. Vstala jsem asi v 8, abych neměla jetlag a jdu se ven projít, jdu koupit nějaký vody. Teď tady máme a něco dobrýho, nějaký kokynka. A potom půjdeme společně na snídani. A tohle je náš hotel a tady bydlíme, máme pokoj přesně tady úplně nahoře. Tak, tohle je výhled z našeho pokoje. Tady je náš bazén, kam půjdeme. Tam je skybar, do kterého chci jít. Jo, já si myslím, že jo. A nebo nahoře byli vlastně u bazénu. Je to tu hezký, že, Páťo? Jo. Je to tu hezký. Tady jsme. Kde je číslo 2? Kde je číslo 2? Tady. Ano, kde je číslo 6? Tady. Ne, tady. Kde je číslo 4? Tady. Ano, kde je číslo 8? Tady. Ano, šikulka moje. Dneska máme vyloženě leháru u bazénu, nehodíme se za žádnýma památkama a zajdeme si na nějaký dobrý jídlo. Jdeme na to korejský barbecue dneska. Můžem, že? Víš, co je nejhorší? Že včera bylo to pad thai tak dobrý, že já mám prostě tendenci se vracet na jídla, kde mě chutná, ale nemůžu jíst furt sami. To barbecue jsem nikdy neměla a věřím, že to bude dobrý. Paťo, pojď. Páťo, pojď za náma. Páťa dostal nový autíčka. Takže užívá dárek. Na hotelu jsme si dali nějaký wings, tak jsem zvědavá, jaký to bude. Jdem to zkusit. Tak a jdeme si pro nějaký dobrý ovoce do města. Páťo, ty si chceš koupit loď, že jo? Jakou loď? Do vody? Jo. Máš hrozně. Tak a jdeme poprvé v životě na korejský barbecue. Ty jsi dostal lžičku? Jo. A dostal si talířek s čím? Je tam kravička. Sídičkou. S vidličkou. Je, a dívej, paní ti už donesla něco. Je.
a rýže, to je tvoje oblíbené. Tu se negriluje, ono se to dělá v polívkách. A tady máme vlastně kukuřičnou, tady máme něco jako tom jam a tu jsou základní polívky. A to je černá. Ano, to je bílá a červená. Paní nám donesla i sushi a tempuri. Yes, thank you. Páťo, zkusíš? To je řízeček. To je pro tebe. To je melounový smoothie. Jestli mi to přijde něco smutný v Bangkoku, tak normálně, že ti Asiati jsou všichni non-stop na mobilu, ale non-stop na mobilu. Tady vedle nás se dělá 4členná rodina, kdy jedno jejich dítě mělo narozeniny. Tak my jsme mu všichni začali zpívat, tleskali jsme. On ani nepoložil ten iPad a tvářil se jako to bylo hrozný. Já jsem tohle nezažila nikde. Prostě, že fakt celá rodina, otec, matka, 2 děti, všichni byli na iPadu. A pak ten malej nechtěl odejít, že hraje Minecraft, tak oni odešli a nechali ho tu. Jako já jsem myslela, že v Česku to je blbý, ale tohle je tady fakt extrém. Takže shodli jsme se na tom, že to bylo dobrý. Bylo to výborný korejský barbecue, jsem ráda, že jsem to konečně vyzkoušela. Ale prostě, I'm sorry, pad thai je pad thai, miluju pad thai. Mluvila jsem Patrika, abychom měli, já nevím, co to je, nad zemním metrem, protože tu jsou hrozný traffic. A jsem moc zvědavá, má to být jenom 5 minut, škoda, že Patriček spí, protože to bylo strašná. Páťo, ty ani nevíš, že jedeš na zemním metru. Patriček nám usl, tak jedeme do Skybaru. Tak krásně dobré ráno, dneska z my už mám zase samozřejmě 7-Eleven. Já se ráno sama strašně ráda procházím. Koukejte, co mě ta vlhkost udělala s vlasama, tak to je hustý. A snažím se to tu roztleskat. Fakt už, já nevím, třeba z půl hodiny a nikdo nevstává, jo. Takže nevím, v kolik budem ven. Kluci spí, nemůžu vzbudit, tak jsem se našla na spinning. Je to spinning? Já na tohle nejezdím, takže nevím. A můžu jenom na tohle nebo na kolo nebo váhy, protože jsem si samozřejmě zapomněla tenisky. Neuvěřitelné, kdo se to zbudil do Bleláno. Patričko, čau. Ahoj. Jdeme na bazén? Jdeme tady na bazén. Tak čekáme na nadzemní metro, protože jsme včera jeli MHDčkem z večeře a Patrik konečně uznal, že je to prostě fakt nejrychlejší, takže jsme... Co tady? Jdeme na lodi, koupili jsme si lístky, je to Hopon Hopon Tour a stálo to jenom 150 bátů pro jednoho. Já vím, ale vadí mě to. Jdeme do největšího nákupáku tady, protože Patrik si samozřejmě zapomněl zabalit plavky. Poprvé v životě jsem mu řekla, ať si dá věci do kufru sám, ať ví, kde to má a prostě si je nevzal. A teďka jsme byli na lodi a nějací starší pánové si fotili malýho, pak nenapadně mě a prostě vadí mě to, řekla jsem, ať to nedělají. Tady je největší milovník bubble tea. Dívejte, jenom vejdem a už. Šprťáček tady. Jeden strawberry clutch. Ano, a teďka jdeme uspokojit tohohle chlapečka s lodičkou. Tatínek už je spoko. Hodně dobrý. Tu je tolik jídla, já se potřebuji dostat na dětské hračky a prostě tady je všude normálně žrádlo. Bav. Čekáme na tátu, než si zkusí plavky, že? Toys are up. Přesně toto hledám.
Já tě tu počkám, jo? Utíkej. Oni to mají teda hlídací, ale já to Patrička určitě nechat samotnýho nebudu, protože tady mají hrozně nízký ty plůtky a nevím, už mám blbý pocit z toho, že ho tam někdo fotil. Jejte. A takhle vypadá vítěz. Patrik si našel plavky. Tak konečně se uspokojí taky moje potřeby. Totálně miluju On Annie's pretzel. Akorát, že to je takový pretstick. Já jsem ho měla naposled v Americe a ten pretstick byl třeba 3x větší. Ale jak si řekl, ty buď ráda, aspoň se nebudu přežírat, ale jsem prostě zvyklá na trošku jiný ten pretstick. A už teďka cítím, že i tohle je jiný. Je to hodně podobný, ale jestli Amerika je 10 z 10, tak tohle je tak 6. Jsem smutný. Šli jsme jenom pro preclík tady za roh a ta paní, co ho hlídá, tak se s ním fakt hrozně hezky hraje. Ty jsi krásný. Mohli bychom vystoupit a jít se podívat, ale my jsme v tomhle hrozný. Nám to prostě stačí s lodí. Chtěli jsme jít do Chinatownu, ale je takový vedro, že prostě nepůjdeme ani tam. Máme loď, to je důležitý. A bereme tuk-tuk, máme to asi 40 minut, takže půjdeme tak 40 minut tuk-tukem. Ale půjdeme na bazén. Máš novou lodičku? Jdeš ji vyzkoušet hnedka? Wow. Tak ta polívka vypadá luxusně. Ta bude top, na to se hrozně těším, na to se těším víc než na Pad Thai. Jsme hrozně trapní, dali jsme si Pad Thai a Patrik je tak. My jsme se báli, že tady Páťa nebude mít co jíst a mu tady hrozně chutná rýže, že Páťo? On je teďka úplně na spaní, před chvíli na chvilku vypl, takže jsme mu pustili pohádku, abychom ho udrželi vzhůru předtím, než usne se musí najíst. Jdeme do Svenssons, tady jsem našla, vždycky chodila na ty nejlepší poháry, když jsem byla malá a vypadá to, že furt vypadají. Na tohle jsem se vždycky nejvíc těšila, ta čokoládová třešení. Mysleli jsme, jaké nemáme plány na večer, akorát, že jsme se tak předli, že nás to normálně asi vypne. Zajdeme si na masáž, minimálně na nohy a doufám, že Paťa usne. Poslední den v Bangkoku. Nebudeme dělat nic šíleného, závratného. Jdeme klasicky na bazén. A zítra odlítáme na Koh Samui. Patriček si tady zkouší novou lodičku. Páťo, ty máš loďku novou? Pas. Páťo. Tak nakonec jsme se rozhodli, že si zajdeme do Beach Pool Skybaru. A je to moc hezký a mám hezký fit na sobě. To šaty z Sheinu, boty jsou z About You, tohle je z Ali a tahle Gucci taška je taška, kterou dávají k nákupu zdarma a přijde mi úplně super, že si ji můžu vzít na pláž. Patričku, to jsou děti. Ty tu máš kámoše, to je naše postel a myslím si, že to tu hrozně užijeme. A tamhle je DJ, který tady hraje a večer to tu musí být brutální. A Patriček tu má kamarády, tak to mi udělalo snad úplně největší radost. Tak dneska jsem velmi spokojený Jessie. Jsi unavenoučky, že? Jsi unavený. Dali jsme si tu pizzu a vypadá luxus. Já prostě miluju jídlo, já si
Tak toto musím vyzkoušet, nemohla jsem se rozhodnout, jestli chocolate dirty anebo strawberry vanilla, ale vzala jsem strawberry vanilla. Bude buď hrozná bomba, anebo hrozný zklamání. Vzala jsem si vanilla strawberry. No to... Jsem první myslela teda, že to bude něco jak NY roll, taková ta ale čtvercová, že to bude z listového těsta. Ale vypadá to, že to je kinutý. Jako hodně dobrý. Hodně dobrý. Jestli ta náplň bude až dole, tak to je top. Dala bych tomu takový 8 z 10. Jsme se s Patrikem teďka bavili, že jsme se shodli, že jsme tohle neviděli prostě nikde na světě. Tolik dobrých jídel pohromadě a že oni si tu s tím jídlem prostě vyloženě hrajou. Nevím, jestli to je prostě Thajsko, nebo to je skrz turismus, ale to je prostě, tady jdete a to je šílený, jako to je, co tu mají za jídla, to je šílený. Vojáci tu jsou. Páťa má novýho tajského nejlepšího kamaráda. Ještě, že u nás nemáme 7-Eleven, normálně to je pro mě magnet. Všude na světě tam mají tak dobré věci, místní vlastně kukina a já tam prostě nejradši naběhla i do té nejšpinavější 7-Eleven a pobrala si všechny ty dobré věci. Večer a my jsme našli tuk-tuk. S ním budeš dneska spinkat, je? Patriček vždycky spinká. A i hrát si s ním budeš, no. Patriček vždycky spinká s jeho novou oblíbenou hračkou, že? A on svítí? Jo. Jo? A dělá i zvuk? Jo. Ježišmarja, ty se máš, tak... Ty budeš jezdit jak ti blázni, co to říděj? Jo. Tak, ještě není ani 5 ráno a my už vylítáme na Kosanou. Se těším, ať jsme tam a ukážeme vám, kde bydlíme, náš hotel a všechno.